Takže 15. místo obsadil celkově Bourák. Takže 14. místo obsadila Miška. Proto si nespřijela, no jo. No právě, proto. Ale já nepřijela, aby dostala do 13. místo Kobra. Dvanácté místo Dědek. Jedenácté místo Přivaz 13. Tady jsme byli v té rovnosti bodu, kde Míra se tady pral s Tinkou, ale díky tomu, že Míra měl lepší umístění, tak je 9. a Tinka je 10. Takže já jsem to přehodil, takže Tinko, pojď si pro 10. místo. Osmé místo. Demon. Já bych poprosil, řekni tady. Věra v tom týmu chaosu vůbec nevynikla. Já jsem ani nevěděl, že tam aby si vynikl ještě jednou, tak na 9. místě se ho umístil. Teď se tady pereme se stejným ziskem bodu 115 mezi Hráškem a Martinem. Tak co, hoši? Hodně si kůrou!
No, nebudem to lámat. Starší mají přednost, takže Martin Kamuděl skončil třetí. Hrášku, a proč tu dneska vlastně jezdíla? Jo. Minule spíš, ale... Já už jsem naznačil, kdo je teda druhý, takže Hrášek na druhém místě ze stejným počtem, co tam tam pod. Je třeba ten bagr, jak to taky jenom někde vykopat. Na posledním místě, které budu vyhlašovat, jako takové finále, první místo 134 bodů, žirafa. Zůstatek, který bude u mě schován a
příští rok ho použijeme. Zase, pokud Mira bude chtít dělat to kasaře. Kasaře, jo. Tak ho tam zase, tak ti to zase, zase ti to šouknu a potom to, potom to bude. Ten to prostě dělal veškej, musíš do Japonska. Jo? Máš taky rok, ale já to nevidí, já to nevidí. Nevíc se dostávadí, že? Dobrá, děkuji, děkuji. Nikoho nezajímá, ale kam jo, máme to.